pak, že Lidl na nic není. Kdo to pozná, z čeho to je? Myslím si, že to pozná Milan jako první, no ale... A pak, že Lidl na nic není, tyjo. Sem tam se něco hodí. To byste tady měli světlo, které si pustíte. No to byste viděli. Unboxingové světlo. Tyjo, vy toho by vidíte, že se vám to odráží. Tak tam takhle. Pá, super. Když to budu točit, nedokážu zabrat dva. Zabili na nás, tyjo. Unboxingové světlo. A teď ještě, abyste to měli jinak, tak ještě si můžu dát. Super. Dobití, všechno se ukazuje. Super. Kolik spotřeba baterie? Teď je 0, 20, 50 a takové ty věci. Super. Takže Lidl, na něco je, když máte kumáka. Telefon, můžete telefonovat.